Čus, jsem Švrinka a dneska už Švrinka se začíná zase kouzelníku z Minecraftu smaky. Čusík. A dneska lidi už konečně budeme dělat ty tajemný různý věci tamhle s tím naším stolem. No prostě budeme dělat dneska takový ty krásný tajemný rituály, takhle bych to měl spíš asi nejspíš říct. A jo, ale ještě předtím, tamhle Maki nám teďko začíná dělat cestičku hezky do vesnice, viď? Ano. Aby jsme konečně mohli mít nějaký hezký přístup k ním. Trošku, jak to nějak trošku vypadá. Jako, jo, co si budem. A hlavně, co jsem tak dneska řekl i Makině, ještě před chvilkou, ne, že ne lidi, ale možná dneska budeme potřebovat i jaksi nějakýho villagera na to, abychom možná udělali taky i nějakou věcičku tady potom s tím nějakým rituálem. No, můžete se těšit. No, dneska lidi se to vrhnem. Tadyhle ten mod Eidolon, já bych ho dneska chtěl jako kompletně asi dodat, pokud by se nám to podařilo, protože pak už tam budou taky ty věci, které nejsou nějak extra potřeba, ale ty nejdůležitější věci bych chtěl dneska vytvořit všechny, takže snad se nám to podaří. A pokud se nám to i podaří, tak bychom měli mít Maky na sebe i nějaký takový jako kouzelnický roby, takže doufám, že se taky těšíš. Budem vypadat jak pravý kouzelník, jak z Harryho Pottera, no. Dobře, takže jdeme se toho vrhnout, lidi, učivte like, jako vždycky, budeme se to strašně moc rádi. A jo, my jsme minule skončili u toho, že jsme teda obětovali to prase, což, nebo ovečku, já nevím, co jsme to přesně minule obětovávali, ale vím, že Maky byla, řekli to, sakra, zabijíme, viď? Hele, nevím, co si obětoval. Já už si taky právě moc nepamatuju, no, ale tak hele, nevadí. Tak či tak, já jsem si zjistil, že vlastně tady na tohleto, aby jsme teda mohli něco tady dělat, tak potřebujeme tyhle ty mystical signy, což jsou takovýhle jakoby kouzla, který jako já vyřeknu, jo, když chci něco dělat. Problém je, že my můžeme používat jenom jeden tenhle ten mystical sign jakoby za den. Jakože jedno kouzlo za den se dá udělat, jo. Takže kdykoliv já prostě udělám jedno kouzlo, tak musím jít spát. A podobně, jo? Nebo prostě si dát jako novej den, jo? Takže to bude docela zajímavý, pokud se nám to nebude dařit, tak budeme docela dneska hodně máchat časem, jakoby, nějak to tady dávat dohromady, snad to dobře dopadne. Tak či tak, já jsem si udělal tenhle ten Wicked Sign a potom Sacred Sign. Wicked Sign jsem udělal tím stylem, že jsem tuhletu knížku, co mám teďko u sebe, tak jsem ji hodil Witchce, tam jí vrátila a mám tohleto kouzlo. A tenhle ten Sacred Sign jsem vytvořil tím, že jsem to hodil Village snad myslím, že klerik to byl, nebo já nevím, prostě týpek, co se zabývá nějakou magií a dal mi tam vlastně tohleto kouzlo. A my vlastně můžeme využít tady tyhle kouzla na nějaký ty různý věci, jako konkrétně třeba tady na Dark Prayer, to je tímhle tím si vytvoříme jakoby další nějaký tohleto kouzlo, takže se do toho rovnou můžeme vrhnout. Dám tady raz, dva, tři, dáme chant, jak jsem to řekl, a podařilo se to. Slyšeli jste takový, Maky, slyšela jsi to taky nebo ne? Ne, já jsem byla daleko. Jo, takže jsi neslyšela bouchnutí jak blesku. Nope. Jo, takže to slyším jenom já tady, když jsem u toho. Nicméně, aspoň jo, jsem rád, že tady ty zvuky z toho slyším. No, tím pádem, aha, tak ne, mě se to nevytvořilo, to je docela zvláštní, protože mě se automaticky měl vytvořit nějaký nový další, ten sign. Takže to je trošku zvláštní, jinak koukám, to je goblet, jasně, takže bych tam měl dát něco jiného, nebo... Já, víte, to je vtipný, já jsem se na to teďko před chviličkou koukal, přesně co bych měl všechno jakoby dělat, a už teďko to mrvím, jo, takže to je úplně to nejlepší, co může být na začátek videa, že jo? Což je možná smutný. No to teda. Já, tak ne, Maky, dělal jsem to všechno správně, což na jednu stranu jsem celkem jako potěšený. Dělal jsem to všechno správně, ale ono je možné, že se to nemusí podařit. Ono je nějaký určitý procento, že se to nemusí třeba podařit. Nicméně, já jsem se teďko vyspal a tak já to jdu teda schválně vyzkoušet úplně kompletně od začátku. Já teda sem dojdu. Dám tam teda raz, dva, tři a chant. Nic. Pěkně, počkej, můžu to zkusit znova? Ne, nebo se nic neudělá. Zase nic. Tak WTF, tak mi neříkej, že fakt musím počkat ještě celých 24 hodin. To ne. Ježišmarja, takže to jako fakt jako dneska nebudem skoro nic dělat než jen tohleto, jo. Ježiši. Já jsem teda hodil noc, tak schválně co se stane tečko, jestli se něco stane. Nestalo se vůbec nic. To je tak, Maky, jak tohle budeme dělat? Jde pěkně v hajzlu, co? Co schválně, bude to fungovat teďko? Nefunguje to stále. Tak WTF? Já trošku jako nechápu, proč mě se ten
jak se to přesně jmenovalo. Jakoby, že nějaká ta další se mi to tady mělo odemknout. Proč ale? No sláva, konečně se mi to odemklo lidi, ale dal jsem si game mode, protože to, že můžete dávat jenom jedno to kouzlo za den, to je fakt úplná retardace, protože já jsem tady třeba asi 5krát se šel vyspat a nic nefungovalo, furt to dělal jedno a to samý, že to prostě nefunguje a já říkám, no tak běžte do hajzlu. Tak jsem si prostě dal game mode na chvilku kvůli těmhletěm chantům nebo signům, nebo jak to mám vlastně říct. No a odemknul se mi konečně tenhle ten novej, konkrétně Blood Sign se to jmenuje, jo, co je to taky zajímavý, něco krvavýho. A už se mi tady právě odemklo to, že Sacrifice Animal, to přesně to, co jsme právě potřebovali. Takže my máme udělat teda to, že tam máme teda nechat to prase jsme podřízli a teďko v tu chvíli máme ještě mít jednu takovou věcičku, by the way lidi, omlouvám se, a ten game mode si nechám, ale nebojte, nebudu si givovat vůbec nic, já si jenom vezmu tady ten pefter inlay my právě potřebujeme, že ho musím vyhodit a z toho se nám vlastně vytvoří ten pentagram, o kterém jsme vlastně minule mluvili a vlastně máme ho i tady v tom questu, že z toho se nám vytvoří právě, takže tohoto vyhodím. Teďko vezmu tuhletu knížku, uděláme tohleto kouzlo, dáme tak, tak, tak a Soul Sign se nám udělal, to je super, ale já jsem očekával, že se nám udělá, ne, počkej, Touch of Darkness teprve nejdřív musíme udělat, ale počkej, teď se pojďme na to, nejdřív na to prase, jo, aha. Takže ta krev byla potřeba právě na to, aby se mi vytvořila tady ten další sign zase, jo? Tato věcička, další kouzlo. Takže teďko, pokud to dobře chápu, tak můžeme teda si vytvořit ten pentagram? Tak počkej, schválně to zkusím. Ne, knížku, nevyhazuj. Sakra. Ok, tak jdem to vyzkoušet schválně, jo? Potřebuju na to tyhle ty kouzla, ty vlastně to, co jsme teďko si vytvořili, že tohle. A je z toho pentagram, Maki, máme to. Hustý, já se tam pak půjdu hned kouknout. Ok, já se tím pádem v tom případě si teďko ten game mode teda dám do hajzlu, abyste teda jako fakt jako věděli, že fakt jako nic si negivujem. Takhle jsem to fakt jako jenom využil na tohleto a vlastně ten pentagram, my ho můžeme využít na to, že tady máme takovýhle ten Magic Workbench a ten můžeme ten pentagram dát takhle krásně nahoru. Počkej, aha, já to můžu dát vždycky na určitý kraftění a jinak se mi dá zpátky, aha. No, takže budu potřebovat asi nějakou čestku potom sem, aby si tam dával do toho ty věci. Ale koukej, takovýhle pentagram. A k čemu je teda? Je to teda na kraftění. No, potom vlezeš sem do tohohle workbenche a pentagram si můžeš dát jakoby nahoru mimo to kraftění. Nějak jakoby, že ti to jakoby dá nějakou schopnost asi, nebo nevím. Jo, tak. A vlastně díky tomuhle tomu můžeme si nově vycraftit kosu. Celkem takovou dost velkou a vypadá to, že evidentně ta kosa bude mít asi nějakou schopnost, že může, já nevím, jako zapalovat nebo něco takového, protože ten quest se jmenuje I'm burning for you. Taky trošku zvláštní, jakože evidentně, nebo dobčkej, čas, ne, tak ono to nedělá žádný damage fire. To si až legraci, tady to napsáno v tom questu, že ne, nedělá to žádný ohnívej damage, je to jenom songa. Co to, kdo to zase vytvořil, kdo to zase vytvářel ty questy, bože. No, tak nic no, tak evidentně to bude nějaká kosa a můžeme ji použít prostě na zabíjení, takže jestli chceš, můžeš. Asi dobrý, já mám dost dobrý meč, takže. Já myslel, že chceš být smrtka, no tak nic no. Asi ne. A kolik dáváš damage, protože třeba tady, když to koukám, tak můžeš si udělat i sekeru, která dává 10 damage. Já dávám normálně jakože 9, ale ona to zabije toho protivníka kvůli tomu fireu. Jo takhle, no tak to chápu no, tak to se ti vůbec nedivím, ale já si možná tu kosu udělám, protože dává v základu 8 a má 1,1 jakoby rychlost toho švihání, jo. To mi chceš říct, že já jsem ti minulý díl tvořila meč úplně zbytečně? Ne. Ne, vlastně jo. Ne, já to chci jenom vyzkoušet, ale koukám, že tady potřebuju na to tyhle ty dva soul shardy, který máme, no. Ale potom na to potřebuju ještě nějaký tethered cloud. To vůbec třeba nevím. Jak to vypadá? Taková, já nevím, taková látka roztržená, když to tak blbě řeknu. Takže, počkej, to možná bude v té knížce někde popsaný, jak se tohoto vycraftí. Doufám teda aspoň v tom.
tady to není. Tethered Cloud. Počkej, možná jestli to nebude tady u tohle. Ne, ne, nemůžu to rozkliknout. Jo, počkej, my to dostáváme z Monster. Z nějakého zombie bruta se to dá prej získat. Ale teda si ti přiznám, že nevím, jestli jsme to už jako měli nebo neměli. Asi ne. Tady to teda taky nevidím v tomhletom. Takže... Jdu zabíjet dolů. No, fakt takovej zombie brut. Nějaký, jak to říct. Takovej... Jak vypadá ten zombík? K čemu bys to přirovnal? Velký zombík. Počkej, není to takovej ten... No. Takovej ten velký, co se někdy spawnuje nahoře? Myslím si, že možná to bude ono, no. Je to možný, no prostě nicméně padá to teda jenom z něj, jo. OK. Takže když tak, jestli ho zabiješ, tak... dneska tak... necháme noc. Dobře, tak mám dát noc? Ne, v pohodě to, za chvíli stejně bude, ne, bych řekl. I tak, máš to. No to jo, ale tak to musím zase nahoru. Může být i dole, mě. I nahoře, jak chceš ty. No já jsem teďka dole. No dobře, tak už tě portu. Dobře, tak tohle by jsme teda měli vyřešený. Udělali jsme si teda konečně ten pentagram, teda po dlouhý době, teda po polovině videa, ale nevadí. Ale my teďko bychom se mohli jít ještě vrhnout teda na to, že bychom si dneska vytvořili s Makinou ty oblečky, abychom vypadali jak praví prostě kouzelníci. Mám tady nějaký shadow gem vytvořit a potom se nám to otevře dál. Shadow gem se teda... No tak to bude hodně zajímavý. Shadow Gem se vytváří pomocí toho, že dáš do toho crucible, do toho kotlíku dáš coal, pak tam dáš ghast tear a různý další věci, soul shard, essence of dead a pak ještě diamant. No super, ale kde máš sakra sebrat ghast tear, když my jsme ještě nebyli v tom, no. Ještě jsme, no byli jsme v nedru, ale jako moc jsme tam toho jako neudělali, že jo. Žádný ghasta jsme tam zatím nepotkali, takže to moc jako asi dneska taky neuděláme, to je fakt úžasný. A jinak Wicked Weave, ten se teda dělá, jo, pomocí tohohle Shadow Gemu. Tak, to je paráda. No, asi dneska moc jako asi kouzlit už potom jako nebudem. Takže jdeme zabíjet bruty. Maki, kde seš? Tady někdo vzadu. Já... Zatím teda no. Marně, asi budeme muset jít spíš do jiného biomu třeba. Jasně. Já jako tajně doufám, no. Nevím, že se spawnujou třeba? Ne, vůbec. I když, počkej, možná něco v té knížce tam ohledně těch bude. Já vím, že tady něco napsáno je. Zombie brutes are uncommon zombie variants. Jasně, že jsou rychlejší, silnější a těžší než normální zombíci na to, aby jsme je zabili. Mm-hmm. A padají z nich teda kosti, jasně. Nebo dokonce i tohleto, co by to možná mohlo být? Získaný, dokonce i takový jakože duch prej. Jmenuje se to Vrath, jo, by the way, kdyby náhodou. Ale to třeba vůbec nevím taky, kde se spavnuje. Velmi zajímavé. Jako, ten mod evidentně přidává fakt jako hodně věcí právě z nějaký takovýhle magie černý, ale evidentně to je docela na dlouho, že to vlastně musíte toho hodně udělat, abyste prostě mohli něco dále v tom pokračovat. No, co se dá dělat, no? Maki, mně se tady něco spavnulo. Jo. A bejt, počkej, tady mám upíra by the way i zároveň, ale bejt tebou, tak jdu instantně hned sem. Já jsem daleko. Můžu tě portnout, prosím. Jo, můžeš. To tě musím portnout, prosím tě, pojď za mnou. Tady jsou dva nějaký obří zombíci, ale nejsou to sice oni, ale co to sakra je? A jo, to už, no já jsem myslela, že chceš tohleto. Ne, to je... Co to je za zvuk? To už jsme měli. Hulking zombie, no. To není přesně on, který ho potřebujem, no. Já doufám, že to je on. Tak já nevím, koho teda potřebuješ. Ten naprd tohoto, já právě nevím, jak ti to mám vysvětlit. Prostě větší zombík, ale ne úplně takovejhle, no. Toto je až takovej Hulk, no. To jsem přímo nemyslel. Maki, našel jsem toho ducha, víš, o kterém jsem mluvil? Nope. Já vím, že jsem tam nahoře mluvil o nějakém duchovi, že je možný, no, že se... Vím, no. Dobře, já ho zkusím zabít. Schválně, co se stane, když ho zabiju? Prosím. Oh, jo, mám tu věc přesně z něho. Tu, co přesně potřebuju. Pecka. Konečně. A jinak, by the way, našel jsem takovýhle meč, jo, lidi. Vypadá velmi dobře. Hard Striker, ale evidentně ho můžu použít jen pokud budu upír. Ha, mám Eligera. Paráda, počkej. Já tady mám ještě zombíka. Rychle zabít všechno. Já se teda vezmu asi k sobě, teda. Ten Crying Obsidian fakt jako nepotřebuji. To je ten Tethered Cloud, konečně ho máme. Můžeme si vytvořit aspoň teda nějakou tu věc dneska nakonec.
Teda, musel se přiznat, jsem rád, že jsme to teda našli, protože teda ne, že ne. Ale to hledání tady je fakt jakože hodně dlouhý a já jsem tady našel maky nějaký dungeon asi. Jo, super, já na mě tady wow. Utočí i Lidžirové a očividně tady mají nějakou bejsku. Wow. Já zdrhám. Vůbec se ti nedivím. Můžu tě portnout? Jo, můžeš. Podívej na tu bejsku. Tady, maky, tady. To je páku, tady ne? Pustý. Já si vezmu tady nějaký věci. A možná bychom to teda ještě... No právě, musíme se jich zbavit. Takže já to zkusím teda pomalu, jestli teda takhle tady všechno zničit. Když tak na sebe vem... Ne, nestřílejte do mě, je to zničený, maky mám. Jedna půl hápka. Tady jednu hápku teďko už jenom dobře, no. Prosím, hele, Golden Apple mám, jo, tak to by mohlo pomoct. To je super, já nemám armor. Ale ty to přežiješ, já ti věřím. Ale můžu si ho udělat, pokud nejdem něco. Chápu tě. Já nemám třeba vůbec žádný jídlo, jo, takže já asi jsem trošku jako kaput. Protože tady slyším maky někde pobíhat, takže docela si dávej pozor. O, okay. Další music disk, takže paráda, ale hlavně máme tady laso další, takže beru. Já mám 3 lasa. Ne, dobře. A jinak můžeme jít prosím tě ještě tady jakhle za roh, tady toho je opravdu hodně, je to tady fakt jako rozsáhlý a hlavně, pojď ještě tak za mnou, kam jsem šel. Já nevím, kam jsem šel, no. Tady jsem. A ať už tady na tu lokaci cít. Nejen, že tady je ten dungeon velký obří, tam bych teďko asi nechodil, to bychom se možná mohli podívat příště. Ale pokud to opět najdem. No právě, to je taky problém. Ale máme tady ještě tohleto, takovouhle lokaci. Možná tu vodu bychom mohli zastavit, taková trošku otravná. Šup. Tady jsou ty s těma... Želvy. Jo, i tyhle ten, ale i ty želvy jsou tady. Maky, pojď mi pomoct! Já nevím, kde seš. No díky, já jsem šel... Ty zase za mnou nešla. Tak sorry, já nevím, kam zmizíš, ty vole. Dobrý. Jsou mrtví, super. Hele, tady máme takovou lokaci, kde se zaprvé teda spavnou evidentně, takže musíme jim to teďko hezky tady zničit. Dobrý den, hoši. No tak, ale tak znič to. Mám to, je to zničený. Super, a... O, kolik jich tu je? Co to je vůbec za krystaly? Nevím. Yellow Corudum? Ale vypadají pěkně ty krystaly, teda se přiznám. A Maky, mám další 3 golden jabka. Já mám už jenom jedno. A dokonce nějaký iron swordy tady jsou, zajímavý. Ale nic moc extra jako super teda tady není. Já jsem trošku očekal, že tady budou nějaký další jako lepší věci. Wow, ale teda pod náma, no Maky, pod náma ten obří dungeon, to bude ještě hodně zajímavý. Hele, tam je co ještě, počkej, tam zajdem. Hele, tady, jasně, pomalu. To je loot barrel tentokrát tady u mě. Schválně, okej. Iron ring. To bych si možná mohl vzít. A jinak teda jako nic moc extra, ale iron ring se celkem vyhodí. Tady Maky, pojď za mnou. Zkus ten barrel. Písek. Tak to není moc, no. To je takový naprv. Mohla bych si udělat TNTčko, no. Chápu. To jako nechceš, už mám 2 jako v baťohu, to mi stačí. Rozumím. Hele, tam jsou ty krystaly pod náma ještě modrý. Zajímavý tyhle ty krystaly. Ty je nevidíš? Já vidím jenom žlutý. Ten se nad tebou tady třeba krystal. No to je klasický. Ne, to je fialovej tohle. To je indigo nějaký korun. No je to modrý, já už to viděla tam na druhé straně. Dobře, já jsem to teda předtím právě neviděl. Hele, tady ještě nějaká česta, 2 loot česty jsou tady ještě. Diamantovej meč. A co je tohleto? To je to je v pohodě, to po tobě nejde, to už vím, že po mně nešlo ani nahoře. Kivadu, můžeš začít rozsvicovat. Tak sorry, já nemám ani torčky. No já taky ne. Tady mám teda meč s fire aspektem, takže to by se celkem taky hodilo. Já vlastně můžu spojit 2 meče diamantový do jednoho s těma enchantama, nebo ne? Jo. Jo, to je blbá otázka, ne? Já nevím, já to neznám, já nikdy moc extra neenchantoval, takže radši se ptám jako. Ale jestli jo, tak to je fajn. Máš fakt divný otázky. Na to.
S Maky jsme si tady trošičku jako zabojovali a máme tady teda docela dost ještě nějakých čestek, takže bychom mohli nějak tady prohlídnout. Já tady teda v tom nic moc extra teda jako nemám. Zatím teda jenom takový jako věci, které jsou fakt jako úplně teda vodičem, až to tady čestka. Dvě enterperly, ty se aspoň možná budou hodit. To je tak asi jako všechno, co z toho jako seberu, no. Takže celkem škoda, jinak viděl jsem tady dokonce, že tady padl i někde nějaký krumpáč. Myslím si, že Maki ho asi sebrala. To nebyl krumpáč, to byla diamantová ta sekirka. Aha, tak si nevadí. Nevadí. Jo, i krumpáč. Jo, a breaking 3 má. No tak, to se cestné do strany docela hodí, no. OK, takže my se teda nějak dostaneme nahoru a já v rychlosti teda udělám ještě tu sekeru, ať to máme vyřešený, když už jsme tady kvůli tomu takhle tady šli do toho dungeonu a máme toho vyřešený. Tak jsme konečně doma, jinak Maki, koukni, co jsem tam dole taky našel, tenhle ten coin, jsem tady jako pohodil, takovýhle dračí coin hustý, nějaký. Hustý, ten je hustý. Viď? Docela jako takový zajímavý hrozně. A jo, my se teda jdeme do toho teda nějak vrhnout, vím, že potřebuju teda ten pefter ingot, ten potřebuju snad třikrát na tu kosu a pak potřebuju ještě teda nějaký tyčky, ty samozřejmě udělám z klasických prostě tady nějakých plenků, takže stačí takhle ty dva plenky, to můžu vyhodit, to potřebovat nebudem už vůbec, jinak ten coin se myslím, že si necháš, protože já teďko nevím, co s ním. No já nevím, asi ho někam uklidit. Chtělo by to možná, ale pak když jak pořešíme. Ty zase nevíš kam uklidit, takže radši hážeš mě. Přesně tak. A já se musím teda povědět, jak se od tohoto přesně teda kraftí. Potřebuju teda ještě dva soul shardy, jasně. Takže ty já si teda taky ještě vezmu a pak bychom měli mít teda všechno. Jak se sundává baťoch? Vůbec nevím třeba. To je teda trošku jako asi záhada pro nás. Malinká. Protože já mám na zádech, já ho nemám, já už ho mám. Dobrý, pojďem. Jo, tak super. Hele, dva tyhle ty soul shardy. Já bych možná sem ještě mohl něco dát, protože já nemám místo v inventáři, sakra. Dobrý, už jsem si našel místo v inventáři, takže já to jdu rychle vycraftit. Ještě si udělám ty tyčky, tak 4 sticky, děkuju, takže raz, dva. A unholy symbol dám sem, tyhle ty. Myslím si, že takhle nějak to teda bylo. Tenhle ten tethered cloud a pak už jenom tyhle ty dva soul shardy. A je to tam! Mám to! Skvělý. Jo, počkej, jak je velká. Já jsem čekal, že bude větší, jo. Prostě kosa. Nějaká jako pro svrtku. A evidentně docela dlouho jí trvá, než se připraví k boji, teda jak tak koukám. Ale vypadá zajímavé, prostě klasická kosa, hele. By si viděla. No, OK, takže takovouhle věcičku jsme si teda udělali. Bohužel jsme teda dneska nestihli ty kápě, roby na nás, protože na to potřeba být ještě teda jakoby věci z nédru, právě tu gástovou slzu, tu musíme teda nějak ještě nějak jako pozbírat, to budeme snad jako někdy příště, přes příště uvidíme někdy v budoucnu, až to teda někdy nějak získáme. A možná příště budeme dělat úplně kompletně něco jiného, anebo bychom možná mohli jít tady na ten questovou linku na toho Malum, což je právě v tomhletom, v té questové lince, takže nějak bychom se na to mohli taky kouknout. Nic, to bude všechno, uvidíme se příště a zatím, čus. Čus.